Evropská univerzitní hokejová liga má za sebou další zápas. Brněnští medvědi 28. listopadu hostovali University Shield Olomouc. Skóre zápasu otevřel v 5. minutě Michal Vlašín, když přesilovce trefil olomouckou branku. Olomoučtí odpověděli intenzivním nátlakem na brankáře HC Muny. Domácím se však podařilo vyvést puk z obraného pásma a v 11. minutě skóroval Ondřej Urban, kdy doklepl do olomoucké branky svůj vyražený pokus. Shields poté využili přesilovku 5-3 a ve 13. minutě gól Miroslava Janoška snížil skóre na 2-1. Do druhé třetiny nastoupili oba týmy v mnohem živějším tempu. Střela Michala Maršálka trefila tyč, ale olomoucký brankář nátlak nevydržel a Patrik Brzo bohatý brněnským zajistil dvoubodový náskok. Nepřesnou nahrávkou domácích se puk dostal olomouckým na hokejku. Ti protihráči lehce přebruslili do útočného pásma a Pavel Skopal po nahrávce Jana Matušky bez větších problémů zakončoval do branky. Z gólu se tak radovali fanoušci hostů. Dvě minuty na to se ale uvolnil Jiří Čtvrtníček a postaral se o další branku domácích. V začátku třetí třetiny zvyšoval na 5-2 Petr Bustin, kdy příliš mnoho hráčů zastínilo brankáři výhled. Ve 45. minutě zápasu brněnský brankář nevychytal ostrou střelu Miroslava Janoška a hosté si tak polepšili. Na 6-3 zvyšoval Petr Bustin a několik minut na tomu bylo nařízené trestné střílení, které proměnilo. To potvrdilo výhru domácích 7-3 a zajistilo kapitánovi medvědu hattrick. V příštím zápase, který se bude hrát 16. prosince, se hokejisté Masarykovy univerzity utkají s týmem Gladiátor Trenčín. Pro Muny TV Jan Jakovljevič a Kristýna Prokešová.